Matcha frappé. Pro mě jednoznačně drink letošního léta. No a tak jsem si říkal, že se ho naučím připravovat doma. A popravdě, není to vůbec nic těžkýho. Do mixéru nahážu ledové kostky. Sklenici mléka, já rád používám tohle sojový, jednu čičku nějaký dobrý a chuťově výrazný matchi a ještě přidávám 6 kapek vanilkových flavor dropsek. A vše pořádně rozmixuju. Teď si jen ušlehám šlehačku, ta na frappé nesmí chybět, no a osvěžující domácí matcha frappé je hotovo.